Bartoš teď těsně projel kolem pravé tyče Machovského branky. Vlasák ještě udržel útočné pásmo, ale Reinholweg teď fauloval Tomáše Vlasáka. Holweg tam Vlasákovi nechal koleno. Ještě poté uštědřil ránu Michalu Poletínovi. Tak jsem zvědav, jak tu situaci vyřeší hlavní rozhodčí. Tomáš Vlasák je zpět na nohách. Tak pojďme se ještě jednou podívat, zejména na ten souboj s Michalem Poletínem. No tak. Zas tak hrozné to nebylo, co si budeme povídat. Michal Poletín tu situaci hodně přihrál. Tady se o faul jednalo. Poté se Reinholweg trošku poohnal po Poletínovi, ale tady vidíme, že Poletín ani netrefil.